Bylo vyrobeno celkově 330 lahví v 15 jedinečných designech po 8 až 28 kusech. V každé z nich najdete jedinečný rum z let 1982 až 1988, který zrál v sudech po bourbonu, sherry a portském a má obsah alkoholu mezi 40 a 57%. Design vytvořili místní umělci ze San Juan de Pasto v Jižní Kolumbii, díky tomu je každá láhev jedinečná. Po tisíce let tito umělci zdobili různé předměty za použití řemeslné techniky známé jako barniz de pasto. Jeho klíčovou složkou je pryskyřice, získaná z keřů mopa mopa. Materiál získaný z této pryskyřice se poté lepí v několika vrstvách a následně z toho tito umělci vyřezávají tyto ornamenty. Tato edice v kombinaci s prémiovým rumem dělá z tohoto projektu skutečné umělecké dílo a sběratelský klenot.